вечора. Вас вітає тетельківецький гурт «Лос Колорадос» і хоче презентувати вам німецьку народну пісню «Ти мене спиталась». Не. Давай не заведем дела. Tak co si myslíš, Dáriu, si o tomto výletu zatím? Já jsem spokojen a fronta tady vypadá se na 10 hodin, takže ideál. Má nás tady 7 auta, je to dobrý a koukáme do Pupero. Skutečná velikost. Ty kámo, to je v prdeli, ty vole. To zelený, to je podle, ne 95 tady máš, to modrý. To modrý, no. Jsou pěkný boty, no, to jo. To můžeš dát do fusiky, jo. Jo, dobrý, tak já jsem to dělal. Пізду, пізде, то той шайде, троє здань, бюр, а літаге. Найд! Найд! Пізду, пізде, то той шайде, троє здань, бюр, а літаге. Найд! Найд! Тебе спитавши, я тебе спитавши, спитавши тебе. Back and forth, back and forth, back and forth.
rhythm. Wait a second. Feel the rhythm. Patriku, jako fakt, ty vole, závidím, že jsi šel do toho barbershopu. To je fakt lohovně. To je slabý, ne? To je fakt slabý. We'll be right back.
when it was only 16 years old. On that day, it was inhabited by more than 43,000 inhabitants of Ishiguro. Senzore, cavolo.
nějak dobře, ty vole. Ale to Baciu, to je název toho lesa, Baciu něco. Jsi jistý, ty vole, že máme kudy? No, dal jsem do toho na navigace, tak nevím. OK. Hej, ty vole, jako to, tak ale to... už je 9 večer, vole, jo. No, to někde píchni, no. To je ta brána, o které nám říkali v té restauraci. Jo, jo. Jo. Já jsem tady obyslel 4 lidi. V tom baráku. Já jsem byl kadit, nechci. To říkali o tom. Já jsem tady obyslel 4 lidi. To ano, oni taky desraní teda. A bych se taky obyslel bydlet tady, ty vole. Tak jo, tak. To se povedlo, ty vole. Ale jako co jsem říkal, prej to je nejvíc jakoby most hunted, že to nej je to most stra, nejstra sedět, nebo jako víš, jo, kámo, to jsou jenom legendy, nejvíc duchu. Kámo, tak to je ono. Koukej na ně jako. Pravistě, no. To je docela dost creepy, vole. Hej, koukej, tady je nějaký zombík před nám. Jako kámo, už jdeme půl hodiny a furt tady ten les není, jo, takže to je největší sračka, že jo? No jakoby je nevím, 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 tak... Hej, co to tam je, ty vole? Jakej spálený dítě. Spálený, no. Teď to mi ohen. A je tady určitě ta lesa cesta, je to ono, jo? Cesta, no, tady to vypadá, jo. Ty píčo, tam něco svítí, kámo. Fuj, to byla asi nějaká muška, ty vole. To bylo večer do haunted, ty vole, place, ty vole. To asi nevidu, ale ty. Dělej to, dáme. Dělej to. To je čemu, tam je teatro, ty. Hej, ticho. Hej, tady to nikam nevede, kámo. Jak dlouho už doma? Nevím. Asi 3-4 hodiny? A co tam o tom psali, ty vole? Ty to je úplná píčovina, že by se měli tudy, že jo? Jak to trochu sáhli, ty vole. Hej, jdem, vole. Tak jo. Ten Petr je někde v píči, vole, zase. Petře! Jo, ale kámo, spíš jde ten Vacek, ty vole. Tam se šel vychcát, vole. Hej, pojď sem, kámo. Co je, vole? Vidíš to tam? Kámo, tam někdo stojí. Ty píčo, jdeme. Jdem, dělej. Petr, hej, hej, Petře! Je to Petr, nebo ne? Hej, bacha, ty vole. Hej, bacha, ty vole, bacha, bacha. Ať se nesejmete, ty vole. Hej, počkej, jestli to není fakt Petr, ty vole. Hej, Petře! Shit, ty vole, tam něco je, já jdu do píči, vole. Ty píčo. Ty tady v těch kroksách do píči. Kde je ten Vacek, vole? Jaj, kurva! Hej, cesta! Hej, ty při nás honí, vole. Hej, ty při nás honí, vole.
A takhle vypadal náš výlet na Ukrajinu. Come.